Nemám rád dlouhý proslovy, ale hned na začátku bychom si měli vyjasnit určitý pravidla. Vlajkonožku. Z čeho jsi zaplatil, Václav, aspoň na balony? Akorát teda tu vlajku má nějakou divnou. Růžovou. Hele, Jirko. No? Jdeš se rozběhat, jo? Heavy. Líbí? Co? Tohleto? Co? Pekáček? Když nastoupíš pekáček, dostanete na fráček. Chlapci moji. Chlapci, pojď. Tady jo, tak. Komu já, to je penalta! Ty vole, penalta! Čím víc golů dáme, tím víc bodů máme, jo? Ty, no. Ludvo! No? Ty vole, ty seš hlava. No, jsem, no.